Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další díl z Railworks. No a dneska tady máme takový menší posun ve stanici Vrané nad Vltavou. Pokud nevíte, kde je Vrané nad Vltavou, tak je to na Posádském Pacifiku. Tamhle akorát přijel nějaký historický vlak, tam čeká nějaký manipuláček. No a my to nějak asi dál nebudeme protahovat a jdeme do akce. Tak. Hezky houkneme, dejme tomu, že tam máme vzadu posun dovolen. No a jelikož teďka tady je docela dost času, protože osobáček do protivky má zpoždění, tak nám dovolují malý posun. Tak uvidíme, jak to přesně stihneme. Při posunu maximálně 40, ale tady při tom, když objíždíme to ten historický vlak, teďka teda se přiznám, že nevím, proč ta pára je jaksi neaktivní, nebudeme to radši řešit. Tak dobrý, projedem takhle kolem přechodu, tady takhle ještě na starým Vraným. A dobrý, v pohodě. Tak teď můžeme asi zrychlit na tu 40, i když teda ono to je možná úplně zbytečný. Mimochodem zatím jedeme na jeden motor, ale to nebudeme řešit. No a tady takhle z té pravý vlečky, která je napravo, myslím, že tam jsou papírny, tak tam budeme sem přitahovat nějaký vagóny, tak uvidíme. Jedeme teda bez KBSky a to z jednoduchého důvodu, protože máme posun, že jo, posunujeme. Tak, dobrý. No a zastavíme nějak tak, abychom byli celou mašinkou za. Přiznám se, že tady nevím, jestli jsou trpaslíci, nejsou, to vypadá, tak zastavíme takhle nějak. No, dobrý, abychom byli celou soupravičkou za vyhybkama. Dobrý, takhle třeba. To zastavíme, no dobrý, teda celou soupravu, mašinkou, no to je jedno. Tak dobrý, teda jako mohlo by to brzdit maličko lépe, přiznám se, no. Příště brzdím teda EDBčkem, ale to je jedno. To nás netrápí, tak. Teďka si tedy přelezeme na druhou stranu. Tak dobrý, dejme tomu, že už to máme postavené a můžeme asi jet, jo, ještě teda musíme trošičku jako odbrzdit přídavnou, tak přímočinku, dobrý. Takže, teďka vyjedeme do areálu těch papíren, myslím, že ten areál už se dneska nepoužívá, ale rád bych se mýlil. A v tom areálu těch papíren, tak tam si vezmeme nějaké Eanosy, tam samozřejmě zapneme druhý motůrek, takže pojedeme i na dva motory. To pak uvidíme teda, co nám řeknou, jestli počkáme na osobáček, nebo jestli, já nevím, jestli nás tam pustí ještě před tím osobáčkem, že třeba ještě někdy budou mít nějaký zpoždění, uvidíme. Tak, dobrý. Máme to štěstí, že najíždíme kratším čelem vlaku na ty vagóny, tak tady ale jelikož je komunikace a křížíme se s komunikací, tak pojedeme radši maličko pomaleji. Tak je tady vůbec nějaká stanovená rychlost, no 40, dobře, no tak tady 40 určitě nepojedeme, ale zkusíme takhle nějak, dobrý. Asi takhle projedeme tady kolem všech těch areálů, tamhle se nám hezky despawnul nákladák, to je nádhera. Dobrý, tady vidíte dokonce i krásnou starou karosu, no a tamhle Citylis, myslím, že to je, no, dobrý, autobusy nejsou moje silná stránka. No a tady máme ty Eanosy, tam dokonce jezdějou si štěrkou, jo, pěkný. Tak, no a takhle tou desítkou už se nějak dokulháme k těm vozům a furt tady 40, je to nějaký divný, to se mi nějak nezdá, no ale nevadí. Tak hlavně do těch vozů nesmíme tou 40 vrazit, jo, protože to by byla docela jako doslova tragédie. Tady se jako stoupneme na to, i když teda nevidíme stále na nárazník, jo, což je docela průšvih. Vypneme si tady to dobržďování z těch nižších rychlostí. No, dobrý asi. Nevidím tam teda úplně ideálně. A dobrý, když jdem takovou rychlostí, že když do toho trošičku narazíme, tak to nebude zas tak moc vadit, no už šup, no to ale to vyjde úplně krásně, ne? Mělo by. Prosím. Ne, dobrý, to už jsme teďka nějak každou chviličku musíme narazit. No, dobrý, tak. Trošku to. Při to přichytneme. Tak, dobrý, stlačíme. Tak, dobrý. Výborně, tak tedy. Najeli jsme na tu soupravičku. Teďka samozřejmě zasneme tady posunová světla, abychom nesvítili do těch vagónů zbytečně. Počkáme, až nám to svěsí, přelezeme na druhou stranu a uvidíme, co dál. Tak tady máme domluvený posun, takže zapneme druhý motůrek, ať to rychle jede. Tak odbrzdíme a pořádně se do toho opřeme. Přeci jenom máme tři vozy, doufám, že žádný z nich teda nemá nějakou ručku zataženou. Proč mi tady ukazuje, že my máme zataženou, teda že nemáme zataženou ručku?
Jo, počkej, teďka už, jo, dobrý, to tady nám zavřený, co? Ne, dobře. Tak nevím teda, mě to ručka je jako plně povolená, dobře, nevím. No, jedeme teda, nebudeme to vůbec šetřit, tady teda si ještě dáme pozor, abychom tady nesrazili žádné auto. Dobrý, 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 takhle vyjedeme z toho areálu, nějak bych teda si fakt jako nějak nejezdil jako nějaký blázen. Dobrý, teď tady vyjedeme a skončíme, asi víte kde, skončíme tam, kde jsme vlastně, kde jsme byli s tou lokomotivou, na Zhlaví ve směru Davle, odbočka z Kochovice a tak. Tak, jako stůj je podle mě jako ještě v pohodě, mohlo by tam být, no, posun za, no to je jedno. Představte si tady, že máme prostě posun dovolen, no, tečka. Tak, hezky naše tři vozy. No a ty tři vozy budeme nasouvat tam na ten manipuláček, což teda, zajímavé je, že ten osobáček stále nikde. A jakože nám dovolili vlastně od té doby, co přijel tady ten osobák s tou párou, jako ještě nám dovolili jako vyposunovat vozy, to je nějaké divné, to se mi nějak nezdá, hele, no uvidíme, co bude dál, bude to každopádně zajímavé, tak tady teda přiznám se, že nevím kam přesně musíme jet, dobrý, zastavíme takhle už hezky soupravičkou, no, no, dobrý, takhle nějak by nám to mělo vyjít úplně parádovsky, no, jsem možná maličko přebrzd, nevadí. Tak zastavíme takto. Tak, zastavili jsme dostatečně, podíváme se a ježíš úplně krásně, tak. Opět počkáme, až nám to přestaví. Tak, dejme tomu, že teďka nalezl posunovač a ten posunovač nám bude říkat, co máme dělat. Takže odbrzdíme, tak dobrý, a můžeme se rozjet. Tak, samozřejmě suneme, to znamená maximální naše rychlost, kterou můžeme vyvinout, je 30 km za hodinu. No a uvidíme, jak to všecko půjde. Tak, budeme se koukat nějak střídavě, chvilku z okýnka, chvilku takhle, dejme tomu, že z pohledu toho posunovače a uvidíme. Tak, dobrý, opět nevíme, kde ten osobák je, ale prostě pojedeme radši nějak, prostě abychom měli opatrně, ale zároveň, abychom ten osobáček když tak nebrzdili. Tak, dobrý, kolik jedeme? 19. Dobrý, za chvíličku už se schováme, takže už klidně můžeme tady si dělat v podstatě, co chceme. Ale nebudeme najíždět nějak jako zbytečně riskantně, jo, protože to by se nemuselo vyplatit. Dobrý, ale na to EDBčko ta kráva brzdí úplně fantasticky. No a tady takhle, když tak neřešte od jaký té společnosti, prostě jsem tam dal nějaký random EANOSy, nevyznám se v kargu, ale prostě, aby to bylo takové zajímavější. Tak, kolik jedeme? 10, nevím, proč máme volno, to neřešte, prosím. Tak, necháme to takhle hezky ještě spadnout, tu rychlost, 7, no, dobrý. Posunovač by nám samozřejmě každé 3 sekundy říkal suneme, suneme, suneme a tak podobně. Tak 5, 4, 3. Tak dáme to do výběhu, kolik jdeme? Jdeme fakt furt 3. Ježiši, dobrý. Hele jo, berme jako na ohled to, že to je Railworks a že no. Ach jo, viděli jste to sami, ale dobrý, hele. To ještě jde, to ještě není nic zas tak hrozného. Tak, teď se podíváme. Dá se to svěsit, tak to svěsíme. Ne, dobře, nedá se to svěsit. Tak, zabrzdíme vůz. My se odpojíme od těch vozů. A teďka to svěsíme k tomu vlaku třeba. K tomu kocourovi, k té bangli. Jo, aha, ono to nejde svěsit. No dobře, tak to nebudeme řešit. No a uvidíme teďka, co s náma bude dál. Dámy a pánové, momentálně nás čeká něco speciálního. Jdeme si takhle upravit návěstní světla na našem vláčku. Jdeme se vrátit zpátky na naše stanoviště. No a my teďka pojedeme jako posun mezi dopravnami pro neschopný vlak, nebo prostě pro vlak, který někde uvázl. Pojedeme na odbočku z Kochovice, máme hlášenou i přesnou polohu vlaku. Sice dobře, měli bychom jet od úrovně odjezdového návěstidla 20 km, jako pro opačný směr jízdy vjezdového 20 km v hodině, že jsem řekl odjezdového, co no nevadí, teď už to víte, a normálně jinak 50, jo. Ale dejme tomu, že víme, kde to vozidlo je, takže musíme docela i spěchat. Tak, odbrzdíme, všechno by mělo být, pojedeme na dva motory, ať to pořádně sviští, ať se ta kravička pořádně projede. Tak, jedeme směr z Kochovice a tam by měl být uvázlej ten osobáček, tak snad všecko bude, no, snad všecko půjde podle plánu. Co bychom si ještě mohli říct k
posunu mezi dopravnami. Počkat, tady jsou podmínky a tady je to přesně. Tak, kapitola 7. Jo, tady je 40, dobrý. Posun mezi dopravnami se může uskutečňovat buď pro potřeby správy železnic, nějaký ty jejich věci, to asi nebudeme nějak zbytečně se v tom rýpat, tak dobrý, 60, rozjedeme to na ty 60. Pro zjištění volnosti a průjezdnosti tratě, což třeba při nějakých bouřkách a tak podobně, dejme tomu. No a pak je tady Cčko, pro zjištění příčiny nedojetí vlaku, což byste si možná řekli, že je náš případ, ale náš případ to úplně není, protože náš případ je tady bod D, vy to nevidíte, jo, je to D1, ale ten bod D se týká uvázlého vlaku. Ano, jedeme pro uvázlý vlak. Wow, to je co, no uvidíme, jak nám to pojede, ale nebojte se, my to nějak zvládneme. Pak jsou tady samozřejmě nějaký další, jako jo, jako například při jízdě vlaku po částech, ale jako to asi momentálně nebudeme řešit, jo. Pokud vás to zajímá, tak vy to určitě dohledáte, ale jenom prostě taková věc, že toto doopravdy existuje a že takhle se jezdí pro uvázlé vlaky, tady nějaký stoupání, že jo, přesně tak. Co by vám ještě k tomu mohl říct? No tak samozřejmě jedete podle klasických vlakových návěstních, prostě musíte mít ten vlak označen jako podle klasického vlaku, tak ale tady už je vjezdové návěstidlo pro, nebo hlavní návěstidlo pro odbočku z Kochovice, takže už to radši budeme pomaličku brzdit. Od úrovně vjezdového návěstidla pro opačný směr jízdy je to 20, což dejme tomu, že to stáme ten uvázlý vlak stojí zatím. To on možná stojí ještě za tím návěstidlem, tyjo, to jako to vypadá, kdyby srazil tamhle to auto, No snad teda je v pořádku tamhle brejlovec, no, to je jedno. Tak, dobrý. A už to začínáme pomalu a jistě brzy. Tady mimochodem začátek pomalé jízdy ještě po staru, ale to nějak teďka nebudeme řešit, jo. Tak co, je za tím návěstidlem? No rozhodně není, no to je jedno. Tak jsme si takhle trošičku upravili ty podmínky, no, pro potřeby tady toho videa. A ono hlavně, když máte uvázlej vlak, tak jako vzhledem k tomu, abyste minimalizovali zpoždění, tak jako, co máte dělat, no. Ale jako, tady ten člověk, s tou dodávkou mě teda docela štve, no, ale tak, hele, je to v simulátoru, takže asi se na to musíme vykašlat, hádám, tak snad se nic špatného nestane. Jo, dobrý, je to jenom textura, teďka se na traku tomu legla hra, to nevadí. Tak a teďka opatrně musíme najet na ten osobáček, protože je to vlak plný lidí a není to prostě nějaký náklad, jo, musíme se fakt jako na to soustředit. Tak, pomalu, hezky, opatrně, jak jsme na tom s kontrolerem, jsme ve výběhu, no tak. Ach jo, já fakt nemám furt nějaký ten odhad, no, u té krávy. Už přece to musí ťuknout, ne? Ťuk. Dobrý. Tak toto bylo hodně zajímavý, že jsme byli chvilku v té brejli, nevadí. Tak, dobrý. Zabrzdíme to lokomotivní brzdou. Teďka samozřejmě tady si návěstní světla vypneme. A jo, jdeme na druhou stranu. Mezitím nám to tady posunovač stojil s námi svěsí. Mimochodem nemůžete jet sám, myslím na tohleto. Takže tak. No a počkáme si, až se všecko přestaví a můžeme jet zpátky. Pokud všecko je tak, jak má být, tak můžeme odsud vyrazit. Tak, ještě než se nám povolí brzdy úplně, tak musíme už tam dávat výkon. No a teďka máme pořádnou soupravičku, takže dáme páku až ke sklu a necháme krávu, ať se trápí. Teďka teda popravdě nevím, jestli se to bere tak, že jedeme jako vlak, což třeba jako klidně si pak tu KBSku jako můžeme jako zapnout v těch Skochovicích. Teďka hlavně tento vlak musíme dostat do Skochovic, kde samozřejmě zastavíme s těma cestujícíma, což třeba, já nevím, hele, neberte to úplně jako 100% reálný, třeba nějaký odchylky tady jsou od reálu, třeba rozhodně tady určitě nějaký jsou, například ta rychlost, která se mi třeba úplně nepomíná, no to je jedno. No a potom teda dojedeme do Vraného, no, takže tak. Bude to dneska takové zajímavé video, klidně pak se zapneme tu KBSku, proč ne. Mimochodem vysílačka, jo, to je prostě tady ten update. Děkujeme DTGčko, že jste nám vydali update, který nám zneaktivnil tady vysílačky, ale to nás teďka netrápí, no. Tady je 60. Popravdě, jo, mohl bych taky zapnout druhý motor, to by jako taky nebylo úplně od cesty. No dobře, teď už by nám to mělo jít líp. Jo, dobrý, nevadí, hele. Teda na tom čase jsem si nezapnul ten druhý motor, to je asi teďka už ale jedno. Takže dojedeme do Skochovic a
pak budeme muset jít teda dále do Vraného nad Vltavou. Tak zajímá mě teda, jak se sem trefím, protože s takovouhle kravskou soupravičkou, no, je to zajímavé, při nejmenším. Počkej, jak je to zaplý, jak je to vyplý. No to je asi teďka jedno. Pro jistotu budeme dojíždět trošičku opatrněji, protože nevíme přesně, jak to brzdí. Sice dobře, asi nějaká zkouška brzdy by měla proběhnout, ale to už zase jsou nějaký jako detaily totální zbytečný. No, zbytečný asi úplně ne, ale jako pro nás teďka, pro účely našeho videa, tak zastavíme takhle tady na konci tohoto peronku, tady už by měla být rovinka, přesně tak. Dobrý. No, zastavíme takhle tady s tabulí. Sice máme 4 vozy, když teda, jako musím uznat, že tý krávě, jako jsme teďka naložili něco, na co rozhodně jako není zvyklá, jo, ale to je jedno. Dobrý, stojí už, ale. Tak, máme to zaplý nebo vyplý? Tak, dobrý, teď už to máme zaplý. Takhle to má být. Takže zastavíme tedy. Stůj, prosím. Tak, krása. Otevřeme dveře. Tak, otevřeli se nám dvířka. Otevřeli a celý jsme úplně v pořádku, úplně krásně. Chudák tady zdechlá brejle se musí koukat na to, jaký táhne veselá kráva. No jo. Hele, vystříneme si to, až se nám zavřou dveře, tak můžeme pokračovat. Dveře se nám úplně nádherně zavřely, takže odbrzdíme přídavnou. No a teďka už konečně na dva motory se pořádně rozjedeme. Já jsem chtěl zapnout tu KBSku, co? No nevadí, tak... tak se na to zapomnělo, nevadí. Hele, dáme plný kotel, musíme do toho Vraného dojet co nejdřív, aby se nám tady nepřenášelo zpoždění na všechny vlaky, které tady jsou v okolí, což teda se přenese stejně, ale aspoň se to můžeme pokusit minimalizovat. Tak, ale pořádně se musíme teďka rozjet, jako žádný šetření, nic takového. Prostě jedeme, jo, to jako žádné výmluvy teďka a uděláme všecko proto, abychom to zpoždění minimalizovali. No, musíme si teda kontrolovat za chvilku i teploty, což zatím to vypadá, že ještě jsme na nějaké té snesitelné hodnotě, i když teda motor číslo 1 dostává docela zabrat, no, uvidíme. Když tak to pak schladíme ve Vraném, to už není naše starost. Dobrý. Je tady 60, na vjezdu do Vraného máme, vypadá to stůj, tak to se mi teda ale tak trošičku jako nezdá. No to nevadí, dejme tomu, že tam je volno nebo něco jiného, jo, ale to je nějaký fakt divný. Tam nemáme jediný důvod, proč bychom tam na vjezdu měli mít stůj. Spíš bychom měli mít volno, že to máme postavený na průjezd. Což teda mi přijde takové zvláštní, no. Tak dejme tomu, představte si, že tam je volno, no. Jenom si to představte, jo. To, že tam je fakt jako reálně stůj, tak to asi neřešte, jo. Tak to jsem mohl ještě rozjet trošičku víc. Trošku mi jsem se teďka zarazil kvůli tomu návěstidlu, no to nevadí. Tak, tady hezky bude vjezdové návěstidlo do stanice Vrané nad Vltavou, kde samozřejmě je volno, jo, to jako nemusíme si o tom nějak více povídat. Tak, zkusíme to třeba vzdouškem trošku škrábnout. Myslím tu rychlost na těch 40, jo, dobrý, plně v pořádku, povolíme to. Dobrý, než se nám to povolí, tak tady... Aha, tak zhaslo nám návěstidlo, super. To je jedno, prostě bylo tam volno, no, tečka. No, dobrý, a takhle dojedeme už do toho Vraného. Přemýšlím, jak zastavit, nevím, jestli se vejdeme celou soupravou před přechody a abychom nebyli v zákrytu. Zastavím radši spíš ke konci, protože nejsem si úplně přesně jistý, jak to s touhletou kravskou soupravou, doslova jako tady vidíte kravskou soupravu, jak to s touhletou kravskou soupravou vychází. Tak, dobrý. No a už to začínáme pomaličku brzdit a vítejte teda ve stanici, kde jsme dneska začínali. Byl to zajímavý posun, co si budeme. A jo, tak tady zastavíme. Dobrý. Radši ke konci, jo. Tak už tam dáme plný to EDBčko. Ať tady teda zastavíme vůbec. Ježiši, čtyřko. Čtyřko. Dobrý. Stihli jsme to. Uf. Popravdě, teď jsem se trošičku lekl, že na závěr tohoto videa nezastavím u peronku. Dobrý, zastavili jsme.
Jo, mohli jsme zastavit tak, abychom nebyli v zákrytu, dobře, no. No, tady parní mašinka ještě bude muset počkat a tak podobně, ale to je jedno. Každopádně, kdybyste chtěli pokračování, tak napište do komentářů, uvidíme. Hele jo, už třeba tady už odsaď budeme moc pokračovat i dále jako vlak, tak můžeme si třeba pro formu nahodit tu KBSku, jedeme z kratšího čela, takže stanoviště 2. Tak dobrý, ale to je teďka jedno, kdybyste chtěli pokračování, tak napište. A jo, to je asi tak nějak všecko. No nic, tak doufám, že se vám to dneska líbilo a uvidíme zase někdy příště. Tak se mějte krásně, skladejte básně u nějakého dalšího videa. Tak čau čau.